Dobrý den, já jsem tady na té prohlídce toho vašeho Turana. Tak já už mám všechno, dá se říct, za sebou, i zkušební jízdu, diagnostiku a podobně. Takže máme tady nějaké lakované věci. Pán tady je furt při mně, tak já jsem radši, když to mám tak jako samotný. Tak, pán už odešel, super. Jinak auto vypadá jakože pěkně, ale říkám, máme tady nějaké lakované věci, takže si to můžeme ukázat. Tady tento blatník, ten je v pohodě. To máme v originále. A tady dveře ty jsou taky v pohodě, to už jsem si prošel, ale tyhle ty myslím, že byly. Ano, 174, 161, takže tyhle máme lakovaný a tady tento blatník byl 156, 133, 149. Kufr ten byl v pohodě. A tady bylo, toto je v pohodě a myslím si, že tyhle dveře taky, ale byly lakovaný. Tyhle ty pravý, ty byly nejvíc, ty jsou 220 a 240 jsem tam někde naměřil. 223, takže jako je to vyloženě lakování, žádnej kýd a podobně, plus samozřejmě tento blatník s rozstříkem 189, 144 a kapota, ta je v pohodě. Jo, tady bylo 126 a 117. To mi chlapi řekli a to jste myslím věděl. Jediný teda, ale co se nevědělo, ani to nevěděli teda chlapi, tak je měněný tohleto pravý světlo. Myslím si, že to bude mít něco společného s tím, proč se to tady lakovalo. Nevím, jestli tam byl ulomený držák nebo něco, protože auto je vlastně z roku 2017, což máme tohle světlo originál a tohle světlo je z roku 2023. Jinak, auto je obuto na Falkenech, které jsou z roku 2024, takže neřešil bych, nehučijou, pěkně jedou. Brzdy, ty už jsme obrzdili vepředu, tam jsou brzdy v pohodě, to stejný vzadu, teďka to má teda najetých 161 tisíc. V kufru jsou i zimáky, ty jsou taky s pěkným vzorkem, doufám, že mi nevypadnou. Tak, to jsem měl sundaný všechno, dole jsou sedačky, to jsem vám nafotil, jakože pro 7, to jsem vám nafotil. Pak, bohužel tady která, nevím, co to je, jestli je to krev, nebo je to káva, něco se tady prostě rozlilo, zapomněli to chlapi vyčistit. Tady toto asi pravděpodobně je pneumatik. Tažnému tomu se moc teda nechtělo. Asi až na po čtvrtý musel jsem ho teda rozhýbávat, trošku po něm pobouchat. Teďka už ale funguje. Tak, jinak. Interiér vypadá pěkně, řadička neosahaná, zpátečka nám funguje, výhřev sedaček funguje, klima funguje, stahování okynek, všechno, toto jsem vyzkoušel, to nám všechno funguje. Tady je to špinavý. Předpokládám, že to bude asi očistit. Volant lehce dochytaný, ale to se tak prostě, to už tak je. V těchto kilometrech máme mnohem horší. I sedačka vypadá pěkně. A to stejný vzadu. Jo, tady jenom moje taška s věcama, ale jinak jako interiér vypadá pěkně. Až teda tady na toto, no. To bych chtělo teda jakože vyčistit, no. Tak, motor, ten chytl v pořádku, byl studený, auto nebylo připravený, takže to je taky dobře. Jo, je to bez úniku, žádný únik tady není. Takže sice nějaké lakované věci tady jakože jsou, ale nic hroznýho. Po technické stránce auto v pohodě. Bylo to údajně, je to z... Jo, to je jenom špinavý. Auto je z Německa dovezený, bylo servisovaný ve VWčku. Tady menu, vozidlo, nastavení,
A tady máme servis. Jo, takže 5900 další výměna. Jo. Jinak auto musím říct, že pěkný. Takže za mě to má nějaké doporučení určitě. Není tady nic jako závažného. To, že tam jsou lakované nějaké věci, není tam hlavně kýt, takže evidentně šlo o nějaký škrábance a takhle, nejvíc teda ty pravý dveře. Takže za mě vše. Samozřejmě nějaká povrchová koroze, ta tam je. Je to koncern, ty to tak prostě mývají, ale které značky to nemají. Jinak je prostě pěkný. Jo, takže za mě všechno. Já vám ještě pošlu nějaké fotky do WhatsAppu. Tak jo, tak se mějte. Naschle.